uzavřená zóna. Kontrolní bod. Černobyl. Jedna z nejhorších jaderných havárií historie. Ta havárie všechno změnila. Lidé, kteří byli nuceni opustit své domovy, z našeho života už tu nezůstalo nic, se nyní poprvé vrací na místo tragédie. Abych viděla, cítila ten dech času, který se tu zastavil v jediném okamžiku. Prohlídka Černobylu. V úterý ve 20 hodin na CS History.